podívat, kolik to je. Pardon, je to všechno, já jsem řekl, že to tam měl nízko to koleno, jo, to je to. Co by to jako mělo být rok, ale jako, víš co, to fajn takhle, ale asi bych to nechal. Ale to je to, co
Můžeš! Edo! Suzy! Tak to jsou lehké, no. Dobrý. Už to bude gol. Už letělo úplně toho růžku. Já to blbě vidím. Čekám do té kamery furt. Thank you.
Prdele. Když se podíval, kolik je meč čas a tady teď mám 14 minut, to můžeš za chvíličku si konec, prosím tě. Kolik tam je na té tabule čas. Když se tam, bude to nějak prosara. Nedaj!
jako byla tyčka, jo, bych chcete říct. Svůj den dneska, ten Matěj. Takže mu to dají úplně brutálně, to stašilo. Má svůj den. Matěj mi to stašilo. Má dva góly a takovou dělá rok. Nehledě na to, co tam dělá, takový normálně. Hlavně to není na break. Si to chce nový balón. Můžeš jít hledat balón, jestli chceš. Dneska ztrácím nějak hodně zibu. No, tam je někde dole.